Kupte se nový prostor! Kupte se nový prostor! Krajnost bytí je doprovázena žalospěvem vznešených intelektuálů, prorokující zánik nové doby. Ustavěčný rytmus se zbíhá po stěnách lahvových a duše naše zoufají nad prolitou krví. Hledání podstaty a vyššího já si nezapřeme. I když jsme stále mladí, plní ideálu a bezstarostného života, tak je právě na čase myslet na budoucí chvíle. Odhodlaně přijímat každou výzvu, která nás posune dál. Dál k našim vysněným cílům. Připraveného člověka zdolá málo co. A cnostného člověka už sotva nejmenší co. Pokora, štědrost, přejícnost, mírumilovnost, cudnost, střídmost a především činorodost. Tedy píle, se kterou se vrháme do naší zkoušky. Děkujeme vám za vaši trpělivost s námi.